Sledujete Tomáše Arsova v pořadu Zpátky do křesla. V dnešním díle Tomáš zamíří na jižní Moravu, do Vyškova, a to do krásného salonu Žaneta. A ještě než se setká s velmi svéráznou majitelkou, Tomáš si salon nejprve prohlédne, jak už to ostatně vždycky bývá. Co se Tomášovi bude líbit a co ne? A co se změní? Sledujte Zpátky do křesla. Vidím tady spoustu pánských strojků, nástavců. Působí to na mě na první dojem, že ten salon může být asi barbershop. Musím říct, že opět čisté, hezky vyskládané. Co já obdivuju, co mám já v salonu, ty velké výlohy do ulice, aby jsem byl hezky vidět, a hlavně sem jde i přírodní světlo. Tady máme vlastně křesla, které jsou, bych řekl, že v pořádku. Je tady cítit čistota, tu vy neucítíte, ale já ji cítím. Tady je šatna, asi bych řekl, vypadá to tak na odkládání kabátů a nějakých svršků. Pocitově, když jako já jako kadeřník teď stojím tady u toho mycího boxu, tak bych asi možná popřemýšlel a možná bych zvolil jinou pozici, protože by mi tady vadila samozřejmě trošku ta zeď, ale to vlastně není pro vás jako pro lidi, ale spíš pro nás, pro kadeřníky na tu práci. Tady samozřejmě zase prodejní místo produktů, což je fajn pro lidi, protože si můžou zakoupit produkty domů, kadeřníci můžou doporučit a klienti můžou vlastně doma dostávat stejnou péči jako tady v salonu. A teď přicházíme k části, která se nazývá recepce, odkud paní Žaneta řídí svůj salon a obsluhuje a vítá klienty. Ale nemyslím si, že je příjemné jak pro paní Žanetu asi a pro ty kadeřníky, kteří tu pracují, tak pro lidi, aby vlastně viděli dovnitř do té recepce. A určitě ne, tady vlastně, jak je ten mycí box, tak aby když tady někdo stojí, se koukali ty lidi na záda. V tomto prostoru, kde oni mají asi čekárnu, si myslím, že ta recepce by mohla být krásně umístěná tady, protože vlastně klient přijde, je přímo tady hned u dveří, mají tu prostor na nějaké produkty a nikdo jim nebude koukat dozad. Hlavně se otevře ten prostor uprostřed a bude ten salon působit ještě víc vzdušněji. Jinak opravdu moc chválím prostor, čistotu, světlo, design. Zase je vidět, že tady někdo má smysl a cit pro estetiku, protože třeba si všimněte těchto krásných kloboučků, které jsou fajn, ale jak jsem zmínil, trošku to na mě působí spíš jako pánské kadeřnictví. Tak to by bylo. A teď si hlavně potkat s paní Žanetou, svéráznou majitelkou a tak vůbec. První, co mě zarazilo, že zvenku vlastně máte ceduly, že váš salon je dámské a pánské kadeřnictví. To zařízení tady toho salonu spíš připomíná takový ten barbershop nebo pánské kadeřnictví. To máte pravdu, ale protože při rekonstrukci jsme zvažovali mě jako kdyby dohromady to kadeřnictví, ale protože jsem to chtěla jako kdyby oddělit dámy od pánů, protože to je málo kde, tak jsme udělali v patře dámské kadeřnictví. Dole dámy by bylo lepší a nahoře jako páni, ale nedovedla bych si představit, že by páni chodili okolo žen, třeba s nabarvenou hlavou a mokrýma vlasima a podobně. Tak, když už jste zmínila tu recepci, tak to je ta jediná věc, která mi tady trošku úplně nesedí. A ta recepce mi přijde zbytečná tady v tom, že jsem vidět zezadu. Já bych tu recepci umístil tamhle místo té čekárny. Logisticky je to správně, lidi přijdou, jsou hned u recepce, odchází, recepce je to poslední. Samozřejmě nápad je to úplně super, ale bohužel jsme vycházeli z toho, že je tady vytažena elektrika, internet, odpady a já nevím co všecko. Prostory bychom měli. A teď se jdeme zeptat, jaké škody napáchal nouzový režim a s ním spojené nařízení. Koronavirus vnímám tak, že jsem přišla 14. března do kadeřnictví a zjistila, že je zavřeno, i když byli objednaní lidi. Tak protože to bylo ještě takový jako že napůl, tak jsme dva zákazníky udělali a prostě zavřeli teda napůl úplně. V pondělí jsme začali malovat. Zaměstnanci teda, nebo holky teda chodili, ale musím teda říct, že mě to hodně otevřelo vztah za zaměstnanec a zaměstnavatel. Hodně mě to otevřelo oči. A jsem i ráda, že tahle situace jako kdyby nastala, protože možná by jsem se neposunula dál, tak jak bych ráda chtěla. Ale
Určitě budeme pokračovat dál, ale určitě budu mít daleko jiný přístup k zaměstnancům. Mm-hmm. Momentálně jsou tři, mm-hmm. plus můj syn, který se jak kdyby vyučuje, momentálně dělá jako kdyby vedlejší mm-hmm. kadeřní činu. Chtěla bych mu určitě do budoucna předat minimálně to pánsky dole. Tahle ta doba na psychice nikomu nepřidá. I ty holky mají strach z určitých věcí, měli strach se zapojovat do aktivit, které jsme tady prováděli po celou dobu ochranné karantény. Nastoupí a všechno se to pěkně rozjede. A nebo manželka tým omladí a začne budovat svůj tým znovu, od začátku. Budu muset pracovat víc a snažit se teda toho syna do toho trošičku víc zapojit. A co se týče situace paní Žaneta versus korona, situace, která nastala pro nás, pro kadeřníky, tak zmínila, že opravdu musela zasáhnout do svých úspor, že její velkou oporou byl manžel, který stále pracuje, ale samozřejmě dostala nějakou podporu od státu, takže vlastně díky této situaci ten salon udržela nad vodou a vlastně bude moct poté po znovu otevření nadále pracovat a užívat si svého salonu a bude se moct připravit do budoucna na rekonstrukci těch vrchních prostor, kde je vlastně ta dámská část. I z těch špatných situací, které se nám dějou, ať je to nynější, co nastala s tím koronavirem, tak se snaží k tomu přistupovat pozitivně a vzít si z toho jenom ty správné věci a ta pozitiva. A sama mi vlastně řekla, že jí to trošku nakoplo a uspořádala si myšlenky, některé názory ona versus zaměstnanci a musím říct, že to v ní udělalo takovou tu jistotu, že opravdu to, co dělá, že to tak chce dělat a že je to správně. Vzdělávám se pořád, ale je pravda, že věkem se jako kdyby dostávám do takového útlumu, jo? Ale každopádně, když nejezdím, jako kdyby už teďka třeba do Prahy, do studia a tak dále, tak se snažím kadeřníka pozvat sem, protože pro mě je to časově i jako finančně lepší, než já, když mám jako kdyby zaměstnancům zaplatit jak výlohy, tak prostě dva dny bydlení prostě v Praze a tak dále, tak pro mě je lepší, když já si ho pozvu sem, jako kdyby uzavřeme kadeřnictví na půl den, takže ta tržba a celkově jako ekonomicky mě to přijde jako přijatelnější. Mají procenta z prodeje, mají procenta z tržby, motivovanost jako takovou, ale co jim teda asi jako mě přijde, jako že jim vařím každý den zdravé jídla. Opravdu? Jo. Můžu vás pracovat? Paní Žaneta ke svým zaměstnancům přistupuje velice familiérně, což může být někdy výhodou i nevýhodou, ale já bych to viděl jako benefit a byl bych taky moc rád, kdyby jsme to u nás v salonu zavedli, jelikož paní Žaneta vlastně vaří každý den jídlo pro své členy týmu, aby se stravovali zdravě a musím říct, že to je velice dobrý nápad, vlastně vede k správnému životnímu stylu a vidím to jako velký benefit. Zvláštní je, že paní Žaneta bere klienty bez objednání. V dnešní době je to trochu riskantní, nebo ne? Salon funguje tak, že jako začal se stavět na bez objednání v pánském, protože spoustu klientelí nebo klientů jako musí se objednávat v barberech a podobně. Takže na tím potom jsem začala stavět a bohu dík jsem teda tím pádem uživila daleko víc zaměstnanců. Vždycky nebyl problém prostě ty zákazníky vzít. Takže teďka už se to prostě stalo proto trošku handicap, protože už to není až tak super, musím říct, protože spousta zákazníků se chce objednat a chcou mít ten prostor pro sebe a mezi tím začnou chodit právě lidi, kteří jsou bez objednání. Jsou to moje prostory od roku 2011. Pronajímala jsem je nejdříve, byla jsem na náměstí nebo naproti knihovny, ale jelikož jsem byla v nájmu a tak to nějak tomu jako nasvědčovalo, platila jsem tam už 25 tisíc, takže jsem šla do svého, jako kdyby jsem se v určité chvíli rozhodla, že musím. A pánské klientele bych daleko víc ráda stavěla. Paní Žanetě bych doporučil tu službu, kterou ona nabízí, vlastně stříhání bez objednání, že to působí trošku lacině. Ten salon to trošku schazuje tu úroveň, ona má označení na ceduli, která je venku, že objednávají bez objednání
a může to vlastně tu službu dělat, ale nenabízel bych to veřejně. No a teď nastává přesně ten moment, kdy Tomáš předává kosmetiku. Dokonce i štítek s jeho logem. No a samozřejmě nesmíme zapomenout ani na samolepku. O několik týdnů později, zpět na místě činu. Co se za nějaké ty necelé 3 měsíce vlastně odehrálo, co se stalo, jak se to tady změnilo? Změnilo se, že jsme předělali recepci na náš put nebo doporučení, což teda bylo velice dobře. A jinak jako co se týče klientely a zákazníků a zaměstnanců, všechno bylo v pořádku. Samozřejmě prvopočáteční nápor byl. Těch prvních 14 dní byl hodně veliký, ale my jsme spíš zaznamenali větší nápor, až se sundali roušky, musím říct. Až od 1.7. to bylo takový jakože větší. Uvolněnější a víc chodilo lidí, jako kdyby z ulice. Akorát jsem teda zavedla jak kdyby rezervio systém, což je jako kdyby rezervační systém. Tím pádem jsme jako kdyby dělali jeden zákazník, jedna kadeřnice. Nikdo ten nic zbytečně nečekal a nekomulovalo se to, takže to bylo jako kdyby jsme spokojeni. A v tomhle systému třeba nadále hodláte jakoby pokračovat? Ano, pokračujeme. Jo? Protože třeba my v salonu to máme taky a já si myslím, že tohle je, pokud je salon na takové úrovni, jako máte vy a je takhle velký, já si myslím, že to je fajn a je to dobré. Prostě zákazník je objednaný na určitou dobu a nestává se, že tady prostě čeká jak na nádraží 10 lidí najednou. Jsem s tím moc spokojená. Jako. Samozřejmě testujeme, možná dáme jiný, ale jako určitě jsou s tím spokojená. I jako holky jsou s tím spokojené, dřív taky bylo to takové, jakože co z toho bude, ale jako nakonec všechno v pořádku. Všechno víme, kdo přijde, když se může odhlásit, přihlásit. Já zase s váma musím souhlasit, mi se líbí, jak vy vždycky řeknete nějakou tu věc a mě se úplně v hlavě promítne to, že to my to řešíme taky, protože přijdete s nějakou inovací nebo s nějakým vylepšením a teď samozřejmě začnou ty zaměstnanci trošku remcat, co si to zase vymýšlíte. Byť je to vlastně k lepšímu, ale já mám pocit, že nevím, jestli to je v rámci tady České republiky, ale lidi špatně přijímají změny. Byť jsou sebemenší, ale jsou k tomu většinou takový skeptičtí. Je pravda, že možná je to trošku moje chyba, protože já všechno dělám hodiny na hodinu. Aha, že to děláte raz moc, na raz. Moc jako jsou tady v tomto dost razantní a všechno jako se stěhuje prostě během hodiny. Takže elektrikář a všichni prostě musí nastoupit do prostě po pracovní době a teď se to musí všechno předělat. Takže ono jako to není, až tam byl vlastně domácí telefon, tak to máte jednu firmu, pak máte elektrikáře, pak teda zaměstnanci museli se s tím ráno stotožnit, že tam bude nový počítač, nový systém, že takže jsme se do toho 2 dny trošičku jak kdyby zapracovávali a bylo to v pořádku. Já musím teda říct, že vlastně tohle bylo jediné, co mi tady u vás jakoby v salonu ne, že vadilo, jasně. Ale myslím si, že to je věc, která ten salon ještě trošku vylepšila. Určitě. A vlastně, když se sem přijde, tak to vypadá už daleko lépe, protože ta recepce je vlastně hned po ruce u těch dveří. Potom bych byla moc ráda, kdybychom se domluvili na úplně finální, protože pořád čekáme na architektku, protože v době před 4 rokama, kdy jsme kolaudovali, nebylo už tolik peněz, s vrškem se tehdy ani nepočítalo, že se vlastně bude dělat. Takže to bylo všechno takové, jako že během měsíce musel stolař udělat to, co bylo. A tím pádem to tak jako kdyby chvilku zůstalo, ale samozřejmě na váš popud a na vaše nějaké jako kdyby doporučení a zároveň jako samozřejmě pozitivní, tak úplně super. Na závěr Tomáš předá žehličku, časopis Millennium a kruhové světlo. Zpátky do křesla.